знаєте, я ніколи не думав, що в історичному центрі Праги, де в 68-му году шли советские танки, и где люди кричали им «оккупанты», что через 40 с лишним лет те самые люди и их дети в том же самом центре Праги соберутся вот так вместе, чтобы обсуждать книгу российского журналиста о тех событиях. И я не думал... Víte nikdy, bych si nebyl pomyslel, že zde v historickém centru Prahy... Aha! Není tu bohužel mikrofon, musíš nahat. My jsme tomu rozuměli. Tak počkejte, jinak. Jestli všichni rozumějí, tak nebudu zdržovat. Právě přichází František Janov z nadace Charta 77, který tu knihu spolu s občanským sdružením Ruská tradice podpořil. Tak já tedy začnu znovu. Víte, kdyby mě nebylo napadlo, že zde v historickém centru Prahy, kde tehdy v 68. projížděly sovětské tanky, kde na ně lidé volali okupanti, že dnes právě v tomto historickém centru tíž lidé a snad jejich děti se budou moci sejít nyní po více než 40 letech a hovořit svobodně o tehdejších událostech. И я никогда не думал, что 40 с небольшим лет спустя я увижу здесь так много очень добрых и все понимающих глаз. Спасибо вам большое. А нигде сам си не помыслил, что по více než 40 летах здесь спатрим толик ласкавих и хапавих очей. Так же вам всем дякую. Спасибо.